A v rámci této třídy máme i pohár vozu skupiny N, kde na 3. místě se umístil Pfeiffer. Michal Pfeiffer. Jak jsi ho přivedl? Pojď. Jo. Na druhém místě 3.
Ne, ale ty nedávejte prášky, to nám přijdou. Řekni mu to německy. Zdrajte Platz! Na druhém místě, ne, Němec si musí zvykat. Na druhém místě, teď jsem, Petr Šinda. Nerozbaluj ty prášky. A, jo. A víte, že mě Martin Lev, a vem si pohár. Takže to máme.